Chtěla jsem tam poslat Bondráta s Herzbergrem, ale teď už je to jenom váš job. Říční policii. Simír je jako poštovní holub. Zdržte se prosím demolování státního majetku, ano? Ať už ho vypustíte kdekoliv, vždycky se vrátí tam, kam patří. Spolehám na vás, že se nic nestane. Rozuměl jste? Kobra 11. Každé odpoledne na Nova Action.